Ahoj, vítám vás u dalšího videa kanálu Ezoteros a tentokrát se budeme zabývat tím, co je to meditace. Kde se meditace vzala? K čemu nám je? A není to jen ztráta času? To vše a ještě víc se dozvíte v dnešním videu. Meditace jako taková je opravdu velmi široký pojem a dá se pod ním představit ledasco. Obecně na úvod však můžeme o meditaci říct, že slouží k uvolnění, sklidnění mysli a že skrze ní můžeme pracovat sami na sobě. Je to praktika a základní kámen k duchovnímu růstu, která je stará skoro jako lidstvo samo. Nejstarší zmínky o meditaci sahají až do 5. tisíciletí před naším letopočtem a pocházejí z Indie. Jedná se především o různé sochy nebo nástěnné malby, které zobrazují člověka usazeného v meditativních pozicích. Zhruba v tomto období se rovněž začíná objevovat tradice guru, tedy předávání učení z mistra na žáky. Právě z těchto kořenů nám postupem času proniká meditační praxe i do všech dalších větších duchovních směrů. Prvně do buddhismu, taoismu, později do judaismu, sufismu, křesťanství a posléze i do novodobějších ezoterických učení. Hodně z vás ale určitě zajímá, k čemu je ta meditace dobrá, k čemu vede a jak nás to vnitřně změní, budeme-li pravidelně meditovat. Nejdůležitějším aspektem meditace je uvolnění. A přiznejme si to, hodně z nás neumí odpočívat. Každý den jsme vystaveni stresujícím situacím v zaměstnání, v horším případě i v osobním životě. Dlouhodobé vystavení stresu a jeho špatné zvládání může vést k psychickým a posléze i fyzickým problémům, což nikdo z nás přirozeně nechce. Meditace nás učí mít pod kontrolou naši mysl a emoce, takže pokud budeme pravidelně meditovat, bude to na nás mít velmi pozitivní vliv. Čistá mysl, žádný stres, překonání našich psychických bariér a strachu. A to je jenom malý výčet pozitivních přínosů, které nám pravidelná meditace může dát. Pokud nad sebou budeme mít dobrou kontrolu, naučíme se brát věci s chladnou hlavou a nadhledem. Můžeme se potom dostat do sebe víc stresující situace, ale již nás to nechá klidnými. Není to tak, že by nám na tom přestalo záležet. To vůbec ne. Je to prostě jenom o tom pochopení a uvědomění, že není třeba zbytečně si působit stres. Co dál nás meditace může naučit, kromě kontroly mysli, emocí a uvolnění? Jsou na ní postaveny všechny komplexnější schopnosti, například astrální projekce, psychotronické schopnosti, jako je telekineze, psychokineze. Meditace je vždy přípravou pro jakoukoliv další práci s naší myslí. Někdo tvrdí, že meditace nás činí apatickými a učí nás jenom potlačovat emoce. Dělá z nás roboty. Nic by však nemohlo být dále od pravdy, než takovéto tvrzení. Meditace nás činí přítomnějšími, schopnějšími lépe chápat svět kolem nás a prožívat emoce. Co se změní, je způsob, jakým věci prožíváme a jak smýšlíme. Pro nejlepší představu si to uvedeme na příkladu. Slečna Elle pracuje jako prodavačka a o meditaci neví vůbec nic. Život je pro ní aktuálně velice stresující kvůli neshodám s jejím přítelem a hektické práci. Blíží se Vánoce a ona má v práci co dělat, aby zvládla obsluhovat zákazníky a odbavovat fronty. Je nervózní, že by mohla v takovém zmatku udělat chybu, což se občas stává. Občas si může něco vyklouznout z ruky, jednou za čas se dokonce může přepočítat u platby. To vše komplikuje obchod a její manažerka začíná hučit jako parní stroj. Nechá si slečnu Elle zavolat na krátký rozhovor a oznamuje jí, že bohužel není dost efektivní a nemá proto nárok na prémii. Rozhořčená Elle razantně vstane od stolu a po steku odchází po práci domů. Vymrzlá přichází domů a tam nachází vzkaz od svého milého přítele, že se odjel s kamarády někam bavit a neví, kdy se vrátí. Samozřejmě, jako na potvoru neuklidil, neumyl nádobí a nevyvenčil psa. Elle musí ještě obstarat celou domácnost. To byla poslední kapka pro naší slečnu Elle. Po zvládnutí posledního návalu steku ještě dojde vyvenčit psa a navíc jí nezbývá energie. Zcela psychicky, fyzicky a emočně vyčerpaná upadá do postele vstříc obětí tvrdého a milosrdného spánku. Druhý den přichází probuzení a zároveň s ním přichází vysoká teplota
bolest hlavy a krku. Předchozí den byl zkrátka příliš přes čáru. Slečna L se musí omluvit z práce a během příštích 14 dnů se dát dokupy. Během této doby má mnoho času na přemýšlení o svém životě a o tom, co ji trápí. Také si konečně dočetla tu zvláštní knihu o vnitřním rozvoji, kterou měla půjčenou od kamarádky. Tentokrát měla dokonce čas se nad jejím obsahem víc zamyslet a dospěla k závěru, že na té meditaci možná něco je. Jakmile jí bylo trochu lépe, rozhodla se to vyzkoušet v praxi a začít se cvičeními, které v knize nalezla popsané. Slečna L si začala pozvolna uvědomovat, že věci kolem ní nejsou stejné jako dřív. Bylo to pro ně obtížné uchopit a popsat, ale přesto věděla, že její život se nějak mění. Kam se podělo to napětí a nervozita v práci? Kam zmizely ty potyčky s přítelem? Něco tady nesedělo a bylo to víc než jen stav peněz na účtě na konci měsíce. Ale co? Kde se vzal ten zvláštní, všudy přítomný pocit klidu a vyrovnanosti? Zdálo se, že slečnu L nemůže nic rozhodit, dokonce i její šéfka z toho začínala být nervózní. Skutečně je možné, že by pouhá půl hodinka denně v meditaci dokázala takové zázraky? Slečna L začala být najednou nesvá. Dostala strach, co se to s ní děje. A co bude dál, pokud bude takto pokračovat? Její okolí ji nepoznávalo. Byla to však pozitivní změna. Zdálo se, že má nyní skutečně všechno v hrsti. Tak proč přestávat? Po patřičném uvážení se slečna L nakonec rozhodla, že v meditaci bude pokračovat i nadále, avšak omezí její četnost. Měla za sebe velkou radost, protože cítila, že kvalita jejího života se podstatně zlepšila, přestože si to nedokázala všechno vysvětlit. Nejednou se slečna L od té doby ještě ocitla v náročné situaci, ale vždy si zachovala chladnou hlavu a zvládla to s přehledem. A ať už si procházela v životě čímkoliv, vždy si našla čas na meditaci, protože to znamenalo najít si čas sama na sebe. Znamenalo to najít vždy rovnováhu, klid a sílu pokračovat dál. Co vyplývá z příběhu slečny L? Meditace nám přivádí do života rovnováhu a vyrovnanost. Slova jako štěstí a spokojenost pro nás náhle mají zcela nový význam. Přichází prozření a kvalita našeho života je najednou na zcela jiné úrovni. Jelikož každá mince má dvě strany, na závěr bych rád zmínil, že meditace není aktivitou pro každého, protože ne všichni mají potřebnou trpělivost a touhu ponořit se sami do sebe. A faktem je, že i meditace, stejně jako všechno ostatní, se dá dělat špatně. Na to pozor! Dlouhodobě špatně prováděná meditace má naopak tendenci nám naše mysl degradovat. Pokud jste na pochybách, jestli meditaci provádíte správně, prodiskutujte to s někým zkušeným v této oblasti. Pokud máte k tomuto tématu nějaký dotaz, určitě zanechte komentář nebo napište přímo mě. Kontakt najdete dole v popisku. A to už je dneska opravdu všechno, budu se na vás těšit u dalšího zajímavého videa a ať se vám daří ve vaší praxi.